myslím si, že to nedojde ďalej ako do druhého kola, čiže môžete sa tešiť na poriadny boj. Verím, že existuje kľúč k tomu, ako poraziť. Si teším, že po dlouhých týdnech konečne dáme ryby do Nového Romova. Ja čo mám, že bez zase nechávam Robokov. Robokov je byť, Robokov je na hodný bajk. Čakaj, musia vynikať. Počkej, ja by som, keď mám tak obsa väčšie, si jedne kuklu a okuliare tie čierne. Ale nevieš, väčšie on psal, bo bez jeho. No, koľko to? Nerozbíme okno s tým tlmičom. Veď vidím. Počkaj. Keď nie, tak vieš. Alright. Keď máš kamaráta z Bratislavy, ktorí sú bohači ako ty, tak im musíš otvárať dvere na oči. Tak ale ja ako on je podnikateľ, boty Kelvin Klein na strnicu. Máš Kelvin Klein boty? Taštička, jasne. Kámo, tak teba si máš s priateľom. Hlavne si čo by sa smeješ, že si homosexuál. Christian Ronaldo do piči má také. Veľké zväčšenie. Na koľko metro je to? Najlepšie. Tak do tých 300, vieš fajn. Už potom... Nemá ranivosť tá streva, vieš, to je ľahký kalibr. Akorát na ACL komu mierim. Meniskus. Kamu, snajperisti sa mali najlepšie vo vojne. U vás sa volia snajperisti? Teória o vlastnom zápase je podľa mňa skutočná taká, že ľudia... Z 10 stačí jeden. Nie, ja chcem povedať, že prečo si vlastne zrušil zápas. Ľudia to nevedia síce, ale Vlasta pred dvoma týždňami na kempe pichol sršen do priedošnice. Do priedošnice a opuchol mu členok z toho, vieš? Opuchol mi členok. To bola taká teória. Na, pozor, čo rozpráš, keď nenabíja zbraň. Zápas s Korderom si myslím, že bude dobrá prestrelka, on je takisto strelec, tam si berem len tieto dve zbranie, takisto ako on a myslím si, že to nedojde ďalej ako do druhého kola, čiže môžete sa tešiť na poriadny boj. Toto nebudeme skúšať. Zákopnem o kameň a jebnem do piči, ešte strelím seba do krku. A stavíme terč. Ako som preč z armády, tak strieľam ešte asi viacej, ako som strieľal tam. A je to síce drahý špás, drahý oddych, ale stojí to za to, lebo človek fakt vyčistí hlavu pri tom. Aspoň ja som tak, keď odchádzam z tej strelnice, že mám také dobré pocity zo seba. Mám nejaké dobre nastrieľam, samozrejme. Tak keby som chodil častejšie, ale nie tak ako oni dva, oni zase sú magori do toho. Ale tak mám to rád, taký oddych. Je známe, že Karlsovou najsilnejšou zbraňou je jeho wrestling a jeho fyzická sila, takže na toto si budem musieť dávať pozor aj v zápase a verím, že existuje kľúč k tomu, ako ho poraziť. Či bude výhoda, že budem na domácej pôde, to neviem posúdiť. Určite to je pre mňa zodpovednosť a bola to pre mňa vlastne motivácia aj v celej príprave, všetci tí ľudia, ktorí mi písali, že ma prídu podporiť. A či to bude pre Karlosa nejaký tlak, tak to už musí vedieť on. Ja mu nevidím do hlavy a neviem, ako vníma on tieto veci. Za seba môžem povedať určite to, že cíti človek nejaký tlak, ale ja som v inej pozícii ako Carlos. On musí vyhrať, ja môžem vyhrať a to je to, čo mi vlastne dáva takú slobodu. Týmom sme sa pripravovali na všetky možnosti. Môže byť koniec v prvom kole, môže byť koniec na body, čiže
Ja som v týchto vyhláseniach opatrný a ukáže to až samotný zápas. Já vysávám doma furt, sám si vařím, sám si peru. To je určitě, vás je 8. 86. Freddy. I want to break free. I want to break free. Before me. God knows. God knows I want to break free. No, jak se... To je naopak to má do toho, nevíš? Láško, pozitě, jak se to zapíná? Dík. Kurva. Kurva. Hele, já jsem si rozšířil akváriu, teď jsem několik týdnů, skoro dva měsíce čekal na to, až zaskne. Dneska zaskne a jdem tady jak cikání, máme bazén v garáži, nemůžeme parkovat, dneska konečně s klukama budeme v rámci tréninku. Se těším, že po dlouhých týdnech konečně dáme ryby do novýho domova, ty vole. Vyjel jsem si tam olík, vole. Tak, a chyť do Andry. René. René, tady máš, Hadr. Jo. Chyť to do Hadry, aby se nemrskal. Tak. Ne, ty mě jsem První je sice tam, no, ale první, co jsem chytil, tak mě hnedka roztrhla velký podběrák, takže jsme v prdeli. No. Na ty velký ryby na podběrák. Zpátky, to máš to. Já mu budu podávat ty ryby a... Ty čo, to je hlubší, co jsem myslel. Bo. Bejvák, oni se takhle cukají ještě, ty vole. Počkej, jak se to udělá, až se to rozsvítí, nasvítí se ty lvy, ty vole. To je pecka, ty vole. Takovýho magora, vole, ještě, vole, v tom nadohled neměli, vole. Který, vole, pár dní před zápasem, ty vole, tahá slunce, ty vole, z bazénu do akvárka, vole. Čiže moje žena už spí, vole, tady by to viděla, vole. Sedím, že se to ještě nerozvedla, vole, čiže tohle může udělat jenom magor, vole. Kruměnici barák v akvárko, ty vole. Ale já to prostě miluju, ty. Podívej se na to, to je nádhera, ty. Už jenom toho slona. Dal jsem si ho pěkně rare, protože třeba trošku zaplácím ten žaludek. Tak já jako cítím nejlíp v tom postoji. Moje slabá stránka je ta zem a na tý jsem pracoval. Myslím si, že asi v office, jak jsem měl zápas, že jo, s Bartlem a to šel vlastně taky fialový pásek jako Robo a neutáhnul mě nic. Myslím si, že jsme mu udělali s ním jako vyrovnaný zápas. Chtěl bych vám představit neziskovou organizaci LUNO, která se zabývá prevencí proti rakovině varlat a prsou. A pokud vás to zajímá a měli byste se sami kontrolovat vůči tomu onemocnění, tak neváhejte kontaktovat a nebo se podívat na jejich stránky, abyste věděli co a jak. Takže krvavý.
Aby byla krvavá nálada i v Bratislavě. Kamaráde, to tady v Čechách nebylo tak 15 let, vole. Já nevím, jestli Švecák to měl z Evropy nebo ze světa. Švecák měl ze světa, ale to je už dlouho. Já to typu rozhodně do dvou kol pro Carlose. Ta jeho rychlost a dravost, tak si myslím, že vyhraje. Samozřejmě, že mě to mrzí, že tenhle ten zápas hází do roviny dobro proti zlu. Ty lidi asi zapomínají, že já jsem začínal úplně stejně jako Pavel Langer. Možná ještě hůř na ulicích v Londýně, kdy jsem taky jezdil autobusem nebo metrem. Snažil jsem se dostat do práce, jak jsem mohl. A nemyslím si, že tohle je z mý strany symbol toho zla, že jsem se za ty roky vypracoval někam tam, kam chci a plním si svoje sny a plním sny svým blízkým a svým dětem. Úplně to samý, kde jsem já, tam se snaží vypracovat teďka Langer, takže. To, že nás dávají do roviny dobrá a zla, mě určitě může mrzet, ale každopádně mě to nevadí, já jsem na veškerý hejty a tyhle ty propagandy zvyklej. Já tam jdu zvítězit, obhájit titul, abych mohl nastoupit proti Attilu Kvaegovi v titulovém zápase, takže se tím rozhodně nenechám rozhodit. Já odcházím. Ty jdeš na to. Ahoj. To rameno, drží? Drží. Ty vole, tak kecka. Hele, já už akorát dělám váhu a dobrý, jo. Už mě moc nechybí pár dní. A ty to máš taky za chvíli, ty vole. Ráno. 11, no, měsíc. No, jasně. Tak rozhodilo to nějak tréninkový plán, nebo ne? Jasně, právě, že všechno šlo to, jak sedlo si to, jak má. Jenom se vyřadila vysokohorská příprava. Jo. Dobrý, tak ani ten pár se před zámenu, kamarád. Je brutální. Nemám slovo. Banán, protein, daj si, ochutnej. Jeden můžeš. A dobře, tak daj si zeleninu. Já si dám. A tak ta zelenina není zelenina. Keby nebolo zápasení a bojových športov, tak by som sa určite venoval farmárčeniu. Je to také naše rodinné remeslo, v tom som vyrastal od malička. Do tréningu ma najviac motivuje vízia niečo dokázať, postarať sa o rodinu. Nejdem rozprávať, že čo konkrétne a že kam by som sa chcel dostať, ale určite by som sa skrz ten šport nejak chcel priblížiť k tomu, aby na ten športový dôchodok niečo svoje a aby sa aj mamka, aj celá moja rodina akože boli zaobstaraní, keby tak poviem, že aby sa už nemuseli trápiť s robotou, s peniazmi a nepotrebujem byť bohatý, len chcel by som sa postarať o rodinu, aby sa všetci mali dobre. Festhallenatmosphäre bei euch zu Hause im Pay-Per-View auf octagon.tv.